Víme, že organizování pohovoru je jedním z nejdůležitějších a zároveň nejkomplexnějších složek v náboru. A právě na to myslí i Týmio, které vám dokáže velmi usnadnit i samotnou zprávu pohovoru. A jak konkrétně vám dokáže pomoci, si ukážeme hned na několika příkladech. Vybrané uchazeče pozvete na pohovor jedním klikem. Stačí uchazeče vybrat a kliknout na tlačítko Pozvat. Poté se již uchazeči odešle e-mail s pozvánkou. Díky tomu, že v týmu spravujete pohovory, vy i zapojený manažer vidíte, kteří uchazeči jsou již předvybraní, v jakém kole pohovoru jsou a také datum jejich pohovoru. Zároveň ale také vidíte všechny uchazeče, kteří již mají po pohovoru a čekají na jejich výsledek. V neposlední řadě si u každého kola pohovoru zvlášť můžete připsat interní poznámku, kterou poté vidíte pouze vy a zapojený manažer. Tak se pojďme podívat, jak to vše udělat krok po kroku. Jdeme na to! Vyberte uchazeče, které chcete pozvat na pohovor, musí být ve stavu neposouzen nebo předvybraný, tedy ti, kteří na pohovoru ještě nebyli. A klikněte na tlačítko Pozva. Můžete vybrat i více uchazečů najednou a všem pak bude odeslána pozvánka. V pozvánce vyplníte datum, čas a délku pohovoru. Můžete vyplnit i místo pohovoru, které se automaticky spolu s termínem propíše i do samotného e-mailu po vybrání šablony pro pozvání na pohovor. Šablonu e-mailu, který se odesílá uchazečům, si můžete samozřejmě libovolně upravit. Poslední věc, kterou můžete v rámci pozvánky ještě zvolit, je požádat uchazeče o potvrzení termínu pohovoru, což uděláte zaškrtnutím této možnosti. Pokud tuto možnost zvolíte, do e-mailu se přidají dvě tlačítka: Přijdu na pohovor a nedorazím. Pro kontrolu před odesláním slouží tlačítko Náhle. Pokud je vše v pořádku, stačí zvolit tlačítko Pozvat. Tímto se pak pozvaní uchazeči přesunou do stavu Pozván. Současně se bude takto u každého pozvaného uchazeče zobrazovat číslo kola pohovoru a jeho termín. Pokud již pohovor s uchazečem proběhl, termín se nezobrazuje. Tím lze na první pohled poznat, kteří z uchazečů už mají pohovor za sebou a kteří na něho teprve čekají. Dále se vám v týmu zobrazí, jestli už uchazeč termín potvrdil nebo nikoli. V případě, že by vám uchazeč termín potvrdil telefonicky, sami si můžete jeho potvrzení zaznamenat. Tato potvrzení se navíc automaticky propisují i do historie aktivit uchazeče a kdykoliv si tak vše můžete dohledat. Občas se může stát, že potřebujeme termín, čas, délku nebo místo pohovoru změnit. V tom případě vyberte u uchazečů, kterých se to týká, tlačítko Změnit termín. I tuto akci lze provádět hromadně. Pokud chceme uchazeče pozvat do dalšího kola pohovoru, opakujeme celý popsaný postup jako u pozvání do prvního kola. Ke každému uchazeči i ke každému kolu pohovoru zvlášť můžeme připsat interní poznámku což slouží například postřehům z jednotlivých kol pohovorů. A nebylo by to Týmio, kdyby nemyslelo na sebe menší detaily. Proto vždy najdete na hlavní stránce hned pod sebou přehledy všech naplánovaných pohovorů, stejně jako uchazeče čekající po pohovoru. Krom jména uchazeče vidíte i o jaké kolo a pozici jde. No a to je vše, teď už jen stačí pozvat vybrané uchazeče na pohovor.